nějaký hajzl, ten holub, mě klovnul do hlavy a poslal mě. Princese, hej? Jestli jsem na prince. Mm-hmm. Už jste někdy v životě viděla prince, který má nos, jak otvírá knalečo. Ušo, dala bys mě. Ale brzdi, brzdi, brzdi. Mama šak, pane šak. V případě, že bych se stal prezidentem této republiky, tak ti můžu přísáhnout a slíbit všem voličům, že já a moji kamarádi bychom se měli dobře. Takže jako jestli myslí někdo, že tam dojde k nějakému náznaku erotiky, tak to ani náhodou.